Takže čau, já jsem Pavel Kličko, dneska jsem tady u Kuby, pozdrav, Kubo. Čau. Takže, kolik je Kubo? 6. Jo, ne, 6. Takže, je to borec. Borec. Au. Takže, a v dalším videu budu natáčet, jak se budu kreslit, takže, jo, ještě jsem vám chtěl ukázat moje perfektní náramky, takže to je perfektní, Kubo. Takže, zatím čau.